Hora pastřelci a střelkyně, vítejte u dalšího dílu Tomb Raider Definitive Edition. A je to sedmý díl, takže v minulém díle jsme dělali, že jsme se vrátili do určitých míst a splnili jsme vlastně tady tu mapu vedle Mountain Temple, takže to máme na 100%, takže paráda. A teďka jsme se přesunuli tady, jak jsme v té dvojce zachránili toho týpka, dvojka, trojka. A teďka, když se můžete podívat, tak tady spadlo to letadlo a to bylo v pátém dílu právě. Takže my jsme se vrátili, protože jsme dostali i gír vlastně, že můžeme mít lano, takže to je bomba. Takže takhle to tady teďka asi vypadá nějako cca. A ten šestý díl budete mít v linku, budete tam mít IGčko a budete tam mít i Facebook, tak se určitě podívejte. Já se tady ještě napiju, takže cheers. A my si mrkneme, co tady kloudně je a co se tady po nás tak trošku nachystali. Takže já potřebuji určitě tohle. Jo, tady tím směrem. Není problém. Skrepíky. Máme. Teď to je úplně úžasný. Sbíráme cestou takhle vždycky všechny věci. Co tam máme? Ukaž nám to. Trofej byla získána. Relic Hunter. Krásná fotka. Hodně stará. Si dám ještě siberku. A je to kompletní, ukaž mapu. Potřebujeme sem to. No, to bude dobrý. Takže potřebujeme tam dole. Tady to nějak nepůsobuje. Počkej. To jako nejde zničit. To je nějaký div. To mám asi něco připoutat, ale to je asi jedný. Nebo možná to ještě zkusíme, uvidíme. Used in traditional Japanese herbal medicine. These are probably maitake mushrooms used to boost the immune system, also known as dark mushrooms. Tak to jsou těžký houbičky. Skrepy. Myslíte, že tam doskočil? Nebo to je sebevražda? Asi takhle? Pustě.
Takže ještě jednou, tak jim se sem. A pojď. Jo, jo, už to je, jistě. Dobrá, nic. Co to je? Asi nic. Hodáp střelče, střelkyně, vítám tě u 7. dílu Tomb Raideru. Říkal, že se ten díl hodí. Ještě podívám. Momentí. Dobrý. Takže nahoru. Tohle je úplně nejvíc lezení, jak tohle plán. Neříkej, když odsekne ten sekáč, že nespadne, to je krásný. To je dobrá. Tady to je. Jsem nechal skrpy a asi těžce půjde.
23, jo. Tak ještě někde bude jeden. Tomu se dostaní. Nic potřebuji. Potřebuji to ani. Tomu se dostaní ty krásy. Tady nic nevím. To je síla, střelci a střelkyně. Takže tamhle to by asi prostě je. To by prostě. Jaj. Tak jo. Doufám, že to je teda ono. Uvidíme. Tady jsou, to bude ono. Takže už jdem správným směrem. Takže doufám, že to je v pohodě. No, pecka. GPSka.
minus 15. Ty krása, tak tady to bude mega moc. On potřebujeme taky, ale ne úplně teďka. Takže to chci umrknout tady. Zapálit. Tohle pěkně. Tohle pěkně. Nice. Tohle. Střelíme tamhle. Nazdar. Co mi líbí. Že jo? Ne. That's a signal. Jo, jde na to. Tady to je velká mapa jak svině. Tady se mi líbí. Come on, we gotta get back. Up and let me finish. That's that, Selkie Lush. Momentíček. Tady je lidský strom, chráněný extra. To je schovaný. A tamhle týpek, jak můžete vidět, je i svázaný, aby ho chránil. Co pro to musel udělat? Sami to můžete vidět. Tady s tím týpek trklou. Ty, to je fičák. Je to ten challenge a zapasí mi sama mapa. Nevím proč, ale mají tady asi takovouhle halus, což mě na tom docela sere. Když se půjde zapíná nějaký option, mapa, mění se zbraně. To je masakr. Ojojoj. Pauzička jasná. Tak tady to bude divoký. Já bys tak nebudu musel jí projít, já už to projdem. Checkpoint. Hodně nice. Wow.
se podívat na hustej novej luk. Nekece. No toto je nejvíc. Tohle už mám jako splněný. To se taky otevří na zda. Tady to máme funguje. Tady taky. Tak to tady asi zlepšíme. Určitě to bylo. Nazdar, to bych měl všechno. Ty střelci, já bych to nechal spíš na další díl. Natáčíme 23 minut. No, 24 už. Takže já to nebudu určitě protahovat, než bych našel další checkpoint, takhle, takhle. Tak by to bylo bez tak dalších 20 minut. Takže pokud se vám video líbilo, budu rád, že mi dáte like, koment, sdílíte, dáte subscribe, dáte zvoneček a budete vědět po každém mém videu, co vyjde na tomto kanále. A budu rád, když se zase uvidíme příště. Voda, střelci a střelkyně. Vaše.